Takže no, obavy byly z toho, že přece jenom hrálo se derby. A to je vždycky úplně jiný zápas. Od nás bylo očekávání, že soupeře suverénně přejedeme. Což se naštěstí stalo. Byl to souboj prvního s posledním. My jsme dali první rychlý góly, to nás uklidnilo. Půle 4-0, takže my jsme si pak už hráli tu svoji hru. A jsme rádi za výsledek, to je prostě bomba. A zase střílili góly, zase jenom ty tři stejný. I v tomhle zápase ty ostatní prostě nejsou možný, aby jí góla dali, nebo to prostě k tomu nedostanou. No, tak já se budu opakovat, my jsme rádi, že to tam padá. Hraje to 11 chlapů na tom hřišti, je super, že zase byla vzadu nula, když soupeř dneska nebyl příliš nebezpečný. Ve vší úcty k soupeři samozřejmě. A tři góly já, tři góly Randič, jeden gól Eda. Rozdělili jsme si to, je to super pocit samozřejmě. Ta tabulka střelců vypadá zajímavě určitě pro všechny a říkám, my máme takový úplně optimální by bylo, kdybychom samozřejmě vyhráli přebor a skončili jsme třeba všichni se stejným počtem gólů, ale my se snažíme dávat góly, vyhrávat zápasy a prostě si jít za tím prvním místem, to prostě tvrdím furt a zatím to vychází, takže není co dodat. Díky. Takže obavy si myslím, že jsme neměli. Martin nás dobře připravil a namotivoval na ten zápas. Myslím, že kvalita byla jednoznačně na naší straně a bylo to jenom o přístupu. Pokud bychom špatně přistoupili k tomu utkání, tak to možná mohlo být jako napínavější, ale myslím si, že prostě kvalita mluvila pro nás a výsledek nakonec konců taky. No, takže. Co se týče střelců zakletý, vypadá to tak, no, když dávají tři kluci v 80% našich gólů, tak to o něčem vypovídá, nicméně oni prostě na tuhle soutěž jsou nastandardní a mají tam Randiče, který jim to skvěle připravuje, takže ono konec konců je to úplně jedno, do ty góly dá, no, takže tak. No. A oboje nás mluvilo, to asi dneska se k tomu schylovalo už od začátku a bylo příjemné, že jste pomohli Milanovi to asi zvýšit. No, myslím, že tam nebyla nějaká větší šance, byla tam jedna střela, kousek za vápnem, která skočila, nebyla úplně lehká na chycení, jinak si myslím, že za celý zápas u Řiněves neměla nic velkého a že to bylo jednoznačně v naší režii, takže nula dneska povinnost, no, dá se říct. Musím hodnotit jenom pozitivně, 7-0, krásný vysoký vítězství, myslím si, že všichni tady musíme být naprosto spokojení. Pro nás bylo strašně důležitý, že jsme na začátku zápasu dali tři rychlé góly, které byly strašně důležitý, tím jsme se uklidnili a u Řiněve jsme vlastně jak v prvním, tak i v druhém poločase vůbec ničemu nepustili. Jsem strašně rád, že se klukům takhle střelecky daří. Ta produktivita je neuvěřitelná. Jak Tomáš, tak Kuba, tak i Eda jsou neskuteční vepředu. Myslím si, že dávají góly, připravují góly. Jsou neuvěřitelné, je to super sezóna, já jsem strašně rád, že se nám takhle daří a doufám, že to dotlačíme až do konce, že přebor vyhrajeme a že bude obrovská oslava a že si to všichni náramně užijeme. Jinak teda ke mně šel jsem na druhý poločas, s kým Martin Hyský říkal, ať už to konečně protrhnu, jak dám branku, ale nevím, no, je to nějaký zakletý, bohužel tím jedna branka. Jedna pozice, kdy dával Randiák z místa, kde by si teoreticky mohl být ty hlavou. To je pravda, ale kdybych tam byl já, tak já věřím tomu, že to letí zase někam na kurty, jo. Takže bohužel, ale vůbec to není o tom, kdo dá toho gole. Já jsem rád, že se nám daří jako celek, jako manšaft, že to takhle šlape. Zápas 0, což je taky strašně pozitivní a doufám, teď nás čeká zápas Libuší. Tak, přesně tak. A já doufám, že tam vyhrajeme a ještě teda, jestli se uklidníme se úplně. V poháru ve středu. Je rozjetý, je to přeboru a mohlo by to být rozjetý i v poháru. Je, sice jako myslím, že možná nejtěžší soupeř, který vůbec se mohl v tom poháru objevit, je tady. Tak jestli to bude zápas heclej a jestli to asi bude mít. Tak Vršovice, těžký soupeř, oni hrajou takový důrazný fotbal nakopávaný. Nám vyhovují spíš manšafty, který hrajou po zemi, kombinujou, stejně tak jako my, ale my se s tím budeme muset vypořádat, jestli chceme hrát v finále, tak Vršovice, jestli přijedou Vršovice, jestli přijedou Uhelný sklady Viktorka, to je úplně jedno. Prostě my chceme jít od zápasu k zápasu i v tom poháru a chceme jít do finále a po případě do finále i vyhrát, stejně jako přebor. Co se týče
nějakých ambicí před zápasem. Určitě po minulém vyhraném zápase jsme nechtěli přijet a odevzdat na hřišti takový výkon, co jsme předvedli. Určitě jsme nějaký body chtěli udělat. Myslím si, že teda aspoň co se týče mě, tak do každého zápasu jdu s tím, že body musíme urvat, ať jedeme na prvního, nebo budeme hrát s předposledním jako minulý týden. Nicméně tenhle zápas, kdo viděl tenhle zápas a minulý zápas, tak si musel myslet, že nastoupili dva naprosto rozdílný týmy. Minulý týden sice neříkám, že jsme byli výrazně lepší než Zbraslav, možná si myslím, že Zbraslav byla lepší, ale prostě se nám ten zápas povedl a kluci chtěli všichni bojovat. Dneska nám chyběl jeden z nejzkušenějších hráčů, Mirek Procházka. Myslím si, že to bylo znát v tom středu té zálohy. A co se týče dalšího našeho působení v Přeboru, já si myslím, že zase musíme do každého zápasu jít s tím, že chceme vyhrát, jinak prostě bychom nemuseli ten fotbal vůbec hrát, a jestli v té kabině někdo bude do zápasu chodit s tím, že už nechce hrát, nechce vyhrát, tak to asi nemá cenu potom, aby vůbec na ten fotbal chodil.